Tradiční běh pro Světlušku se organizuje na různých místech v České republice. Valtice jsou také jedním z míst, kde tato akce probíhá a pořádají Centrum volného času For All. Světluška je nadační fond Českého rozhlasu fungující od roku 2003. Pomáhá těžce zrakově postiženým lidem a noční běh pro Světlušku je pravidelně opakujícím se projektem a velmi oblíbeným mezi lidmi. Než byl celý běh odstartován, bylo nutné vyznačit trasu svíčkami a moukou a účastníci měli možnost se rozehřát speciálními aktivitami. Letos jsme připravili disciplíny, kdy buď se jim zavážou oči, anebo pod dekou musí složit určité věci. Jsou to dětské hry, ale ono tím, jak člověk nevidí, tak doopravdy se to stává těžkým. A druhá věc byla, že museli projít trasou, taky se zavázanýma očima, a to teda málo kdo dá. Centrum volného času For All je velmi akční spolek, který se již téměř 10 let věnuje dětem nejen v různých sportovních odvětvích, jako je atletika, tanec, badminton, ale také ve vzdělávacích odvětvích, jehož součástí je i art a filmový klub, kde ve spolupráci se školou a školkou probíhá promítání nejen pro děti, ale také pro dospělé. Organizuje i lekce jogy, bosu, trampolíny, tematicky zaměřené příměstské tábory, výstavy a spoustu dalších aktivit pro vyžití celé rodiny. Pomyslnými rukami spolku projde na 2,5 tisíce dětí. Snaží se propojit mladou generaci se seniory v rámci programu setkání generací. Noční běh pro Světlušku je tedy pouze jednou z aktivit. Jak vznikl ten nápad, že se uspořádá běh pro Světlušku ve Valticích? Mně totiž přišel úžasný ten nápad, jakože dělat něco pro nevidomé nebo vůbec jako pomáhat. Ale ty běhy probíhaly v Praze a v Brně, kde jsem se neměla možnost dostat. Tak když jsem nemohla já za Světluškou, tak jsem si zařídila Světlušku tady ve Valticích. Oslovila jsem nadaci Světlušku a od té doby spolu spolupracujeme a organizuju to jednou až dvakrát do roka tady ve Valticích. Který ročník teda dnes probíhá? Už to byl pátý ročník. K dispozici byly dvě trasy, jedna krátká pro děti a delší pro větší děti a dospělé. Trasy vedly krásným parkem okolo zámku ve Valticích. Julinko, jakou dlouhou trasu si dneska běžela? Kilometr. Víš, pro jakou věc si dneska běžela? Za nevidomé lidi. Borku, pokolikáte se účastníš běhu pro Světlušku? Tak já už se účastním po čtvrté. Jakou trasu jsi dneska vybral? 3 kilometrovou. Proč jsi se dneska přihlásil? Tak abych podpořil nevědomé. Běhu se zúčastnili celé rodiny a také rodinné skupiny. Každý si odnesl památeční předmět jako vzpomínku na noční běh a ta největší přihlášená rodinná skupina byla oceněna pohárem. Vyhráli jste dnes největší skupinu, která se zúčastnila dnešního nočního běhu pro Světlušku. Můžete se trošičku představit? Byla to rodina Balgova, jsme tady Balgovi Mlinářovi, takže taková rodina. Kolik vás celkem běželo? Pro 11. Údajně jste sebou měli i rodiče, můžete říct, kolik mají roku, nebo že se takhle zúčastnili také? 76 a zúčastnili se, chtěli podpořit dobrou věc, šli to procházkou samozřejmě s hulkama Nordic Walking, takže všem to určitě prospělo. Jak jste uvítali tu možnost, že vlastně běh pro Světlušku je i ve Valticích? Tak je to bezvadné, protože mám děti a jedno malé, tak nemám možnost nikam daleko jezdit a takhle je to super. Celou naši reportáž bychom asi zakončili malou statistikou. Letos se přihlásilo okolo 60 účastníků a podařilo se vybrat okolo 7,5 tisíce korun. Chcete zažít noční běh krásnými Valticemi se světýlkem na čele? Pak neváhejte a příště doběhněte do Valtic, nejenže se pobavíte, ale také podpoříte nevidomé a nadační fond.